Co si zapamatujeme o webovém online fotoeditoru PixLR? Úpravu fotografií budeme provádět ve webovém prohlížeči. Výhodou je, že není nutná instalace. Použití je bezplatné a PixLR funguje v operačních systémech Windows i Linux. Navíc můžeme otevřít fotografii nebo obrázek jak z lokálního disku, tak z webové adresy, případně z webové kamery. V dnešní lekci se seznámíme s programem PixLR, a sice s verzí Express, ve které si ukážeme nejprve otevření obrázku, potom jeho ořez v poměru 4:3 a dále si ukážeme uložení obrázku. Při posunu ořezovou mřížkou si všimněte umístění silného bodu na určité místo v obrázku. Toto jsem vyznačil červenou tečkou a připomínám, že výběr silných bodů jsme si vykládali v lekci o kompozici. Dále si ukážeme velmi intuitivní změnu kontrastu obrázku. Dobře si všimněte změn, které se na obrázku budou dít. Uložení, ať již na lokální disk nebo na web, je velmi intuitivní z prováděné ukázky. V této ukázce si předvedeme úpravu snímku na fotografii se starým vzhledem. Otevírání je normálním obvyklým způsobem, to jsme si předváděli u minulé ukázky. Otevřeme volbu Borders a z ní vybereme defaultní okraj a v něm vybereme vhodný vzhled staré fotografie, tedy volbu Old. Potvrdíme a ještě si ukážeme, jakým způsobem si fotografii můžeme zvětšovat, čili tažítkem v pravém horním rohu, a potom ještě detail můžeme prohlížet posouváním červeného rámečku. Uložení takto upravené fotografie provedeme obvyklým způsobem volbou Save. V této ukázce si předvedeme otočení snímku o 90 stupňů a úpravu svislic. Snímek otevřeme běžným způsobem ze souboru. Ve volbě nastavení zvolíme otáčení intuitivně zvolíme otočení o 90 stupňů směrem vpravo a všimneme si volby srovnat. Pohybujeme mřížkou tak, abychom srovnali osu nejdelšího předmětu s mřížkou. Je to jednoduché, rychlé a elegantní řešení, které doporučuji k vyzkoušení. Tato ukázka je velmi podobná jako předcházející. Bude v ní chybět pouze otáčení snímku. Vysvětlení, proč toto děláme, je, že most opravdu není uložený z kopce. Chceme tedy, aby linie, které jsou ve skutečnosti horizontální, to znamená ložisko tělesa, kopírovaly horizontální linie nastavovací mřížky.
Nyní si ukážeme úpravu obrázku v PixLR editoru a také obrázku, který je uložený na webu. Zkusíme provést opravu snímku pořízeného v nárožní perspektivě. Pro tuto ukázku jsem vyhledal libovolný obrázek budovy pořízený v nárožní perspektivě. Červeně jsem vyznačil chybu perspektivy, kterou s nadsázkou můžeme popsat jako prostorové zkroucení. Zkusíme tuto chybu korigovat a proto si nejprve skopírujeme adresu obrázku. Spustíme PixLR editor, ve kterém zvolíme otevřít obrázek z webové adresy. Tu vložíme do zadávacího formuláře ze schránky. Načtený obrázek nyní budeme editovat a z rozbalovacího menu zvolíme nástroj volná distorze. Na okrajích obrázku se nyní objeví světle modré body, kterými můžeme myší zkusit pohybovat. Každou operaci, kterou provedeme, musíme enterem potvrdit. Pokud změna není potvrzená, počítač se dotáže, jestli změnu chceme. Nyní provedeme ořez obrázku, tak abychom se zbavili zbytečného bílého pozadí. Pomocí ořezové mřížky si zkontrolujeme i korigovanou svislici. A ořez, který jsme právě provedli, znovu potvrdíme enterem. Pokud jsme s úpravou spokojeni, z rozbalovacího menu soubor již běžným způsobem obrázek uložíme.